Park, jo, Zion National Park. Tohle jsou Narrows. Máme tady takový zajímavý úseky, kdy prostě to nejde jinak, než tu řeku přebrodit. Tak doufám, že tohle brození bude jedno z těch šťastných. No. Doktor Vrba je na to specialista, tak on vám ukáže, jak tuhle řeku přebrodit. Jak to, že ty jsi tak hluboko? Ty máš krátký nohy akorát, že? Hej, Peťko! Indiana Jones, hledači pokladů.